Zdar lidi, já vás vítám po dlouhé době u Doty, konkrétně módu Element TD, Element Tower Defense. Je to hra pro jednoho až odkouknu, jestli se... asi udělali nějaký... Ale jim se udělali update, tak ten jsem ještě ani neviděl. Tak ten si neviděl ten update. Tak to bude novinka pro mě, ne pro vás. Jak už napovídá název, tak je to Element ID, takže Tower Defense. Je to klasická Defender hra, kde stavíte věžky a bráníte nějaký území proti monstrum. Jsem zvědavý na ty mody nový, celkově to bude, no. Uvidíme. To vypadá teď, že to není hra pro jednoho až 8 hráčů, jak to bylo dřív s tím, že každý hrál za sebe, kdo vydrží díl. Ale je to asi pro 2 až 4 a je to asi dohromady dělaný, jo. Tak uvidíme, co z toho bude. Vypadá to líp. Jinak tady nastavení. Alpic, Alradom. Vybíráte si, z čeho vlastně budete stavit, ale vysvětlím, a pak je tady obtížnost, to vlastně si to nemusím. Takže já si vezmu Alpic, což znamená, že si každý může vybrat, co chce. A teď kde jsem ještě. Máte tu vlastně elementy a já si tady něco postavím. Až tady s tím, kde jsem. Tady. Máme 34. Tak. A o co v té hře jde? Jde teda o to udefovat to proti těm monstrum. A jak koukám, tak tady mám asi společnou bázi. Takže když to postane jeden, tak prohrajeme všichni. Jo. No, tak je to asi i pro jednoho, to tak vypadá, že to je pro jednoho až 8 hráčů. Akorát, že tam bylo napsáno doporučení počet hráčů. No. Tak, a jak jsem říkal, tak teď to je taky zajímavější. Je takhle, že ono chodí ze 6 stran, když jsme takhle málo v počtu. Tak to je pěkný, no. Tak to je hodně pěkný. To se nevěděl. A nechci, že to budou chodit jenom mě, oni tady chodí i hráčům, který... ...který tu nejsou. Tak to bych chtěl fakt těch 8 hráčů, no. Jestli teda vůbec to je, jakože předpokládám, že asi jo. O co teda ještě jde, nebo jak se teda stavíte věžky. Postavíte si libovolnou věž. Je to teda na vás, podle toho, co se ještě vyberete. A pak si rozšiřujete tracovým věcmi. A jestli se postavíte, kde mám postavu, už mi jde jednoho. Jestli se postavíte Nature na tu mapu, a nebo světlo, tak je to úplně jedno, protože se pouze můžete vidět tady, pokud máte tady ty dva spely. Tohle to vlastně vám dává za každého šestého zabitého jeden health navíc. Když na to koukne, tak jsme si všichni vzali ty samý elementály. Elementy. Tak. Já nemám goldy, no. To je pěkný. Pak tu ještě máte takovýhle věžky.
Ale ty nám stavíme na všetě to moc dobrý, tady to dává rychlý útoky a single target, tady to dává plošný damage, ale pomalý, ale mě když už, tak tady ty jsou teda se lepší. A na to nestavím, nezabavila se mi to. Jinak, která má tu těch 6 elementálů. A vy si vylepšujete po každý, když vám přijde boss. Tady chodí boss ver, myslím, že každý 5 kol a za každého bossa si můžete něco vylepšit. A když máte nový, tak můžete postavit novou, s tím, že vylepšíte tady novou, anebo můžete rozšířit dvakrát třeba tady to. A pak si, až rozšířit, až si tady to koupíte, tak si to můžete koupit ještě jednou zase a bude to ještě lepší. Ale když to kouknu, tohle je hodně rychlá hra. Jsou tu někde nějaké healthy? Kde pak jsou? Tady si jsou, nevím. Asi jsem slabý. Nevidím tu někde, že by to byly healthy. Tak jsem fakt slepej, no. Někde to ale určitě být musí, takže nevím. A kolik se prodává? 90% to je celá... No, relativně to nejde, no. Asi prodává na to spíš tomu středu, protože tady to, nevím. Jo, prodávám je. Hodíme tak na ten střed. Takže to udělá něco víc. Hrát pořád nějak ztracený, to taky bylo ještě tady to. Kudy chodí a... Jinak tady to je damage, že dostanou 200 damage z darku s dětmi, to je tohle. A myslím, že tam bylo 50% z ohně tuším. Takže a z jiného staví normálně 100 damage. Samozřejmě, tak jsem nešel se teda koupit, no. Ale rýpneme třeba tu modrou. Ta modrá myslím, že je dobrá na stuny, jestli se nepletu. Už jsem za hodně dlouho nehrál. Každopádně se mi tohle asi líbí víc než ta stará verze. To asi jo, no. Hlavně se mi jako prostě líbí, že to můžeme hrát ve dvou, záleží na každém z nás. Je to trochu jako Spin TD, to si po ty konci víc připomíná než klasickou Tower Defense. Chtěl bych něco vylepšit, ono se nepácí moc jenom. Ale jinak, jestli to tu ještě nechali, myslím, že když si vylepšíte ohnivýho, tak tam je pak budova supernova. A to dává plošný damage kolem. A nevím jak teďkon, ale jestli to tu ještě je, tak dřív to bylo hodně OP. To jsem tady o pokaždý. Tak uvidíme, no. Pořád mě zajímalo dál na ty životy, jako. Nikde nevidím. Tady to nebo tady to stunuje, tak je pocit. Tohle stunuje, jestli se nepletu. Už jsem to fakt dlouho nehrál, takže nevím.
snažte si tady toto jubileum. Jinak nevím, jak to bylo dřív, nevím, co je teda teďkon, ale dřív to bylo i tak, že mohli nejenom dodělovat životy, ale i to přehýlovat, že třeba jste měli na začátku 50 životů, což bylo docela dobrý, to dost. Aspoň teda, jakože pokud hrajete ten klasický modří, tady bylo ještě víc možností, to bylo ještě dřív víc. A to tak, to taky možnosti, že jste si mohli nastavit, že hodili random vlny a bylo to celkově těžší. Dřív jste se dostali třeba do 50. kola s normálním vlastně tím nastavením, ale s tím rozšířeným těžším. Tady se dostali třeba do 10. nebo do 15. Nový motel, tak pěkný, baví. Asi zapořím ještě. Jo. Jo, to bylo odpoledne a večera. Já zase mám kvůlit, ne? Je špatný. A teď máme boss. A dávajte si pacha, jestli nedáte bosse do... A si nedáte bosse do vlny, ale vím, že drží, nevím, co to ještě teďkon teda, nebo tady, nevím, jak to je teďkon, ale dřív, když jste si dali, když jste si mohli vybírat ty bosse, které dostanete, tak jste si mohli udělat tak tře, že jste si je pustili do vlny a bylo to docela těžké, jako udochovat toho bosse ještě zároveň, že na tom šla vlna jako kráva, nějakých tanků nebo nějakých nesmrtelných. Takže to nebylo moc ráda, no. Jinak pokud vám projde, tak on taky pleže, že se zase vrací a jde dalším kolem. A takhle to je pořád prostě, že ty vlny jsou po nějakém čase a vrací se pořád, no tady to máte ten čas. Jsme tu super nebo dostanou oheň, ale nevím, jestli ještě upozornění. Nemůžete mít všechny elementály na trojice, což je největší úroveň. Můžete mít, myslím, že 3 nebo 4 na trojice a pak 2 na dvojice. Takže si dávajte bacha, co se vylepšujete. Jo, jinak to někde to vždycky ještě co vrací ty enemy zpátky, ale takový pocit. Ale když je na to koukám, tak to asi hodně brzo prohraje. Asi jo. Nebo že by vlna skončila? Není konec. A čím, když se dáte bose, dáte si prvního, tak má třeba, nevím, typnu si úplně náhodně 5000 životů. A když si dáte už třeba druhýho nebo třetího, tak ty mají mnohem víc, ty mají třeba už 15 000 nebo tak, takže si na to dáváte taky bacha. Kdybyste si dali třetího bose za sebou, tak vám bude nejspíš procházet třeba několik krát za pár. To asi není moc dobrý, no. Ale tak vám to stranou, čemu vám bude třikrát elementál za sebou, jo. Tady to stunuje. To dává ty stuny. Jestli se dobře pamatuju. Já nemám ty kvůli, tady to je strašně pomalu. To tu má docela ošefovaný tady ten. Já jsem to nebyla jenom opu tady ten červený. Ten je ten lavový. Je takhle, on to má, no jasný, on má mapu v podstatě, tady má už na vyspí. Šmejde jako já mám tady. Opu má stejnou. Bylo lepší hrát těch 8 hráčích, aby si každý viděl co svojí. No to je takový docela naprát, to tak, že jsem teda nevěděl. Jsem se zapl po dlouhý době a teď koukám, že to tu je jedno. Ale jo, vylepšili to. Je to lepší, jak to starý.
Předtím bylo jenom, že prostě bylo 8 takových bludišť naházených v obdelníkách a tam prostě chodili nějakou takovýmto podobným bludištěm, ale chodili prostě do vlastního, každý měl vlastně vlastní ten cíl, ten tu basic, kterou musel chránit. Tohle to je takový lepší. Určitě mi to teda baví víc. A ještě navíc rád hraju tuto hry. Vždycky i na telefonu, tam se mi, nebo teda na počítačích, bych to nevydržel hrát teda dlouho, jako určitě bych si na odreagování zahrál, ale bylo bych to rád nevydržel. Ale na telefonu, tam jsem tady ty hry hrál docela často. A star těch her typu, teď mě nejvíc bavila hra. Vám řeknu hned jméno. Na telefonu mě Tower Defense ka nejvíc hra bavila Castle TD. Sastle TD, co to napíše. Prostě vlastně vyberete svýho hrdinu, máte tam spely, že posíláte buď dva hrdiny, který můžete vylepšovat, nebo to máte led, že to zmrazí všechny jednotky na mapě. A nebo to máte meteorici, to asi vysvětovat nemusím meteorit. Ale u tohle dobu, když si to dosáhnete telefony. Teda proč, oni tam pak od nějaký určitý mapy přijdou bossové. A boss jsou tam dva typy, nebo teda dva typy, co chodí nejčastěji. První, co dává bariéru. A druhý, co dává stuny na turetky a oboje to jde vyrušit. Oboje to jde vyrušit, když jste zrovna přahojí a dáte ten led. Tak je to pozmrazí a ten spolu už neprovedou. A doporučuju, pokud tu hru stáhnete, tak stavět hodně ty, nebo ať se nastavím téměř úplně, ty mage turitky. A k němu občas stavím ještě ty slovovací. Tak něco špatný. Tady to je zase prnová, tak to je ještě pořád. No. Tohle tady postavím. Já to nemám prachy, ale... Já to postavím trochu. Ještě nevím. Kolik potřebujeme? Ty vole, tak to je nějaké dobrý, no. Ty jsi se na to bož přivadnej. Tam radost. Co dá pak ještě vydám? Tohle, jo. Co by se nám hodilo? Co bych něco vymaxoval. Na tohle si vlastně potřebuji oheň, takže já jdu toho ohně. Ten ještě nemám. Co tím, že se dostat daleko, jako to jsme už, že ho dostupujeme takhle daleko, ale pořád nevím, kde mám ty heroty. To je pryčku, tady je i shop nějaký, nebo? Jo. Tady je dobrý, že máte i turetky, že se zobrazují. Tady, towers, stavíme. To si nejsem jistý, co to dřív bylo. Tady jsou ty papriky, čemu to je? Nebo co to je? Patek paprika.
Tady ty taky jsou taky dobrý stavit, já to mám stejně čeho se staví. To je oheň a světlo, jestli se napadl, nevím. Jsem říkal, dlouho jsem to nehrál, netuším. Dlouho se stejně. Prodám, neprodám. Nevím. To zkusíme, co z toho vznikne. Proti nám prochází. Dobrý, jo. Tohle se docela pěkně rozjelo, jako. To tu dílo je. Trochu mě ale štve, že jsem to nevěděl, no. Že... Když podměnili tu mapu, ale mě se prostě chodí všemi těmi vchody. Aniž by to byly další hráči. Jestli teda můžou být další hráči, tak je otázka, ale tak přece je tu 8 těch lidí ještě, takže si myslím, že určitě jo. Možná by bylo spíš trochu lepší, kdyby udělali, kdyby to bylo ještě prodloužili a udělali by to pro 4 hráče. Nebo třeba klidně jenom pro 2, to by bylo úplně jasně lepší. Pro 2 nebo pro 4 hráče, udělali by to bylo ještě větší. Udělali by víc goldů. Každý by se viděl třeba jako půlku. Kdyby byla jako půlka, tak pro jednoho. Půlka by pro druhého. Nebo pro 4, aby to aspoň pro ty 2 asi. Ale pro ty 4 by ten sebe špatný. No a prostě každý by se viděl svoji a by jim chodil jen. To by bylo poprvé asi lepší, než tady to. Ale tady to je lepší než ta stará verze, takže... Tak, konečně si děláme to spodně. Moje nejoblíbenější věžka. Tak koukám, tak jsme možná dohráli. Nejsem si jistý, no. Ale... Dlouho už to asi nevydrží. No. To se mi začíná líbit, tady ten. Z čeho se to staví. Zkusíme. Když jsme procházeli tudy, tak to zkusíme dát třeba sem. Jestli to je za neplechu. Flame Tower to byla, myslím, v tom. Jo. Tak je zajímavý. Taky už rozjel. Já tady ty nové. Ještě jdou vylepit potom jednou, ale... Ono už jenom tady ty jsou takový svinuchy, co berou. A hlavně slovujou. Ani tolik neberou, jak slovujou. To je důležitější. No, tady to hodně chápe dobře. Tohle bylo asi vlastně nevydržíme. Ještě udělám tady tu turecku a tu druhou, snad to stihnu, no. Uvidíme, jak to vypadá. Já jak pán, tady mám jako nejvíc těch elementů. Žádný len dvojice. Asi doporučuji rozjíždět ty nový, to je hodně dobrý. A celkově jasně přijde ty AOE damage. A tady ty paladinové taky nejsou špatný.
Tady mu to přestalo chodit a to začalo chodit mě, no. To mám radost. A tady ten klonuje turetky, má takový pocit. Že on, když někdo tudy půjde, tak on naklonuje nějakou turetku ve jejího rozsahu. Renji, jo. To není špatný. Hej, špatně jsem začal. Škoda. Kdo byly ty goldy? Vidíme, že nejde goldů, tak to je easy. Dále vyhraduji sranda. Jo, já už vím, kde máte tyhle ty. Ale tyhle ty se berou z tady těch hrotů, co máte asi nahoře, jestli se nepletu. Aspoň, že aspoň za dřív se takhle bylo, takže vlastně vaše hloty jsou zároveň tady ty hloty. Já jsem tady hledal, kde tady jaký proužek se to má, to je na tom hrdinovi, no. A dejte mi ty kudy už. Uvidíme si třeba oheň. Jenom můžete si oddálit, na to se zapomněl, myslím, že jste dali povolení. Tak. O. Dokonce si můžete udělat z první pozice. Tady něčím. Fanatici. Jdem se z první osoby, jak to tady prochází. Trochu nechápu, proč tady máme chránit nějaký bublinkový vír nebo co to je, ale dobře. To nedá nějaký pořádný hrad. Nějaký ogry má nějakou doufku. Tady to by mělo dávat i stuny. A ne špatná turecka. Uvidíme. No a jsme to nebo ten výrobu modrý. Nebo že by to bylo z prvního pohledu modrý. To je zelený. Slavný mluví se ještě držíme. Jsem čekal, že jak jsem to postavil špatně, že vydržím tak 5 kol a bude to jako. A tak to nasadí bude pěkně, takže. Ten nápad ještě vydržíme.
tady teď můj tío, to je tenhle. To ten je hodně dobrý s maločkama. Vlastně klasický dotek tady ten, jestli se nepletuje to on. Myslím, že jo. Tak má spell, že dá. Ale nevím, že kráva takovej. Jak tam usas. Vyleze ze země taková skála. Ale to všem z tom celá nic stojí. Já si vnucha. Vlastně tady ten, co byl do taranu. Tady tam dával ty stuny. Co jsem chtěl dát vylepšit? Tady jsem měl tohle, jsem chtěl. Taky to chodí, no. Ale už mi to celý zvěra, jako. Dost zvěra. To, že nám tady chodí jako rybu. Tohle dává ty OE damage. Není špatné. Kdybych to hrál asi znovu, tak bych stavil tady ty nový. A ty slowy, ale zároveň bych stavil tyhle ty jahovečka. Ty dva očka tady tu s těma splnama. A možná bych dal pár tady těch na ty hýly, aby jsme dostali víc. Mě zajímá, jestli jste pomalý regen, anebo jestli to byl už z tady těch šmejdů. Z tady těch. Na vyvodě. Jenom tady ty věžky, tady ty dvě vlejtmy nabijí vůbec žádný damage, takže stavit na první tisíckou maximálně. Ale upřímně, ale nestavím vůbec. Nevím, že by se vyplatili. Můžu vylepšit tu svinivku nějakou ještě. Ať to bylo. To je vylepšit. Sice nevím, co to dělá, ale jako uvidíme to. Vypadá to dobře. Ale vypadá to bude si tady to určitě nejde. To bude dávat damage jak svině. Hlídat se tady karim. A pedat se karim. Tady je strašně teda v nějaký věce, buď jednak v ledu, tak v bezpelech připomíná loko. A příklad tady to je prostě úplně takový garen. Vlastně gameplay, to je takový gameplay tady. Tady vypadá trochu jako takový, dalo by se říct, i kdyby se Hecarim spářil se nejví. To tady vypadá zase, že kdyby se na mě spářila s tím s Kasiopeou. Co tu máme dál? To je trochu takový zelenáč. Ten shledává. Co to je padlo jeho jméno? No a ten šmitek střílí takový ty koule přes tu stěnu. Má ultinu od prvního levelu.
Gymnastiku na jméno. Já můžu se spadnout. Jace to je. No, to je Jace, tak to. To je to na jedno. Vypadá trochu na takovýho... na takový lesní skin Alistara. Zeus, to je takovej... takovej s pelama sedat. Krat, jestli jste někdy hráli v Dotě, toho Zeuse. Zeus se jmenuje tady ten. Ten sedat v podstatě, tak to je Zeus. A on má strašně málo many, on není na té jsme dva spely. A stát bez ma není, to je strašně slabý champ, ale kam může zbělat toho opět, jak se víme. Nevím. Jako má na druhé straně strašnou damage, jo, ale pořád ten jeho, ta jeho mana, to je strašný. Tak, kdo řekne, nebo už jít do Marandy, tak tady toho teda dva spely a může jít na bojí zubu spát. Gandalf. Je to asi o chodčové karima. No, já to prochází. A tak, on je celý rozvol důmo, akorát proč stavět, nepotřebuje nic. Já jim na ně zkustujeme, třeba tady to, dobrý. Co dál? To nějaký... jo. Tak. Tohle tomu dáme, ještě nemáme. Potřebujeme ještě gold, tak co to koupit? Ale čas nějak koupím. Z tohohle tuším, jestli to dělá. Ne, tak to nedá. Nebo jo? Nice, tak se to právě posrání. Nevadí. Tak dáme jenom věšku, já jsem původně chtěl tady tu. Bude to z toho najde, ne? Najde. Tak jsme dohráli. To je dobrý, jo. Ale mám nový rekord, takže v pohodě. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Když tak zajete nějaký like, komentář, sdílejte. Když tak napište, jestli byste chtěli nějaký další mody, doty nebo prostě do toho, to bych vám to asi moc neobcházel, nevím, no. Nebo jestli třeba Kalink, jsem taky natáčel, teď mám 102 videa. Ještě mě napadlo, že bych mohl dělat nějaký jiné hry. Jako třeba Age of Mythology, jestli někdo zná, je to hodně stará hra, přes to pořád dobrá. Strategická. Vlastně jak bojete armádou, ničíte město. Už mě asi nenapadá. Už mě nenapadá. Když tak, napište mi něco napadlo vás a zdar, další video. Čus.